Setek Halls Heroic Roach Action. Tank equip nahozen, ten se bufnout. Aliance dobila věže v tom, no, jak se to jmenuje, v tomhle území. Thank you.
tady se potřebuji vyčistit. Ajajajaj, fír, to jsem zapomněl. Au, au, au. Fuj. Uf, to bylo těsně.
Tak, čisto. Máme tady čisto. Vyvoláme tu příšeru. Asi bychom měli počkat 2 minutky na cooldown. Berserka. A jedem! Jmenuje se Anzu. Anzu.
LOL. Padni! Padni, Anzu! Nic. Není mount. Není mount. Tak nic. Příště. Jde to udělat znova? Jde pak. Jde, prostě boss v instanci jednou. Co to? Cože? Kam? Škrábla? No, kluci. Konec.